Stejně je otázka času, kdy nás všechny vyházejí. Ale jako podle mě, kdyby se vyfotil na hej, tak tě nevyhodí. To jo, tomu věřím. No, kam mám koukat? A když si nějaké točíš, tak se tam nic neděje. Ne, do blba. Bok je dobrý, vole. Bok necítím tolik, ale ručka pálí jak svině. Mám tam něco? Ne. Ty vole. To je potřebný. No ne, ale koukaj, jak je to špinavý, veď. Parádní. Tam na té levý ruce máš nějaký bordel strašný. Tady, veď. Do asfaltu jsem spadl. Přes celý. Do blba? No, ale do blba furt. Počkej. Já jsem se nepřipravil, vole, kurva. Tak jedu, jo? Jo. Asi musím zavolat mámě, nevím. Co drží jak klíště. Víš, jak se to dělá? Tak počkej. Vykroutit? Ahoj, hele, já mám nějaký problém, já mám klíště, a nevím jak... Že mám klíště, a nevím jak se vyndává. Aha, klíště, no, to si musíš mít takovej ten, takovou tu krokosvorku, to nemáš, ale má to tam pěrkesu, nebo něco takovýho. Já mám kleště možná. Ten kluk ale skáče hustě. Že se nebojí. Bojí se, co mi dlouho nedělal. Ty si se bojíš. Řekně se bojíš. Já se hrozně bojím. Tmej a tohodle. No, toho se bojím. Ahoj. Kdybych nedostal ty ponožky Fox, tak to nedělám.